Dobrý podvečer, vážení přátelé. Podle původního programu měl teď v tuto chvíli být na drátě vojenský analytik Martin Koller. Bohužel napsal mi informaci, že i při největší snaze se dostane domů, tedy ke Skypeu, až před 8 hodinou, takže dnešní pořad s ním jsme museli zrušit. Ale o nový výzbroji české armády určitě nepřijdete. S panem Kollerem jsme se domluvili, že se domluvíme na dalším termínu. Ten snad vyjde. Je to pochopitelné, protože pan Koller, jak jistě víte, má mnoho aktivit a nestihl to. A tak jsem zařadil, pravda, se dvoudenním zpožděním, pořad o 25. únoru 1948. Já jsem uvažoval původně, jestli nezruším některý z pravidelných pořadů nedělních, tedy dne 25. února, a nepřipravím tento pořad. A nakonec jsem se k tomu nerozhodl, právě proto, že se tam tu neděli uvádějí pravidelné pořady. A kdybych to jeden z těch pravidelných pořadů zrušil, tak by to narušilo harmonogram. A tak snad mi to prominete, že dnešní pořad nemám předem připravený, předem zestylizovaný, ale jak se říká, pojedu z voleje a z patra. Tak mi to prosím promiňte, je to opravdu náhradní program. Nicméně se domnívám, že pravda o 25. únoru 1948 se tady již 30 let zkresluje, ohýbá, zamlčuje a zesměšňuje a já nevím, co by se tam tomu dalo dalšího říci. A tak jsem se rozhodl, že ten náhradní pořad udělám. Věnoval jsem se tomu od té chvíle, co jsem se dozvěděl, že to pan Koller nestihne. Takže 25. únor, takzvaný vítězný únor, a podle současné terminologie únorový puč, ale my uvidíme, že se opravdu nejednalo o puč, tak ho uvádím, jak jsem již říkal, s dvoudenním zpožděním. Musíme si uvědomit a musíme se zmínit o geopolitické situaci v tu dobu, protože bez vysvětlení nebo osvětlení té geopolitické situace se lze dívat na tuto akci nebo na tento příběh z různých pohledů. Jak jistě víte, bylo to i v tom mém cyklu, který v neděli právě skončil o druhé světové válce. Těsně před koncem války se v Jaltě sešla takzvaná Velká trojka, tedy americký prezident Frank Delano Roosevelt, britský premiér Winston Churchill a sovětský předseda nejvyššího sovětu komunistické strany Sovětského svazu Josef Vissarionovič Stalin. Z tohoto setkání na nejvyšší úrovni v Jaltě, kdy bylo naprosto jasné, že je v Německém konec, tak si de facto tato Velká trojka rozdělila sféru vlivu. Bylo o tom pořízeno oficiální komuniké a pak byly pořízeny tajné záznamy, kterých se nezúčastnili tito tři hlavní představitelé tehdejší protifašistické a protinacistické koalice, ale byli to jejich náměstci a nejbližší spolupracovníci. O těchto tajných jednáních, o kterých se desetiletí vůbec nevědělo, byly pořízeny filmové záběry. A tyto filmové záběry se dostaly na světlo boží, ale opět jenom pro některé. Nebyly zveřejněny tak, aby byly veřejně přístupné. Závěr těchto tajných jednání byl jediný. Tyto mocnosti si rozdělily sféru vlivu. Největším paradoxem schůzky v Jaltě byl fakt, že se nejvíce setkával Roosevelt se Stalinem, aniž by o tom Churchill věděl. Vysvětlím proč. O Churchillovi bylo známo a taky to prohlásil z počátku této spolupráce protinacistické a protifašistické, že když chce porazit Lucifera, spojí se i s čertem. To znamená, když chce porazit Německo, především v Evropě, musí se spojit i s čertem, tedy se Stalinem, protože Winston Churchill byl zarytým antikomunistou a byl to právě on, který už při soukromých telegramech a telefonátech s Rooseveltem před koncem války apeloval na amerického prezidenta, aby se spojili britsko-americké síly a okamžitě po porážce nacismu, hitlerismu v Německu se pustili do pro Churchilla ohromného a velkého nepřítele Sovětského svazu. Tehdy to Theodore Roosevelt odmítl a odůvodňoval to tím, že jak lid Spojených států, tak lid Velké Británie mají po 6 letech největší a nejtragičtější války v historii lidstva, té války plné zuby, a že by jim už jako představitelům států, kdybyž pokračovali v válce proti Sovětskému svazu, že by jim to neodpustili a že by taky z toho mohlo dopadnout pro ně špatně s ohledem na demokratické volby. Faktem také je, že Winston Churchill krátce po válce, protože neustal v tom brojení proti Sovětskému svazu, prohrál volby a přestal být ministerským předsedou právě z tohoto důvodu. Měl tedy velký vliv samozřejmě. Proč? Druhým důvodem, kterým tehdy v Jaltě argumentoval Frank Delano Roosevelt, byl fakt, že tehdejší sovětský průmysl zaměřený na válečnou výrobu, stejně tak jako konstrukční kanceláře, které chrlily neustále nové a lepší zbraně, vždyť sovětský Kalašnikov byl považován za nejlepší ruční zbraň druhé světové války a T-34, sovětský tank, byl považován za nejlepší tank druhé světové války a právě ještě navíc Lavočkiny LA-7 a další proudové stíhačky, které vyvíjel Sovětský svaz, tak činili navíc s počtem mužů ve zbrani ze Sovětského svazu jeden smrtící stroj a Frank Delano Roosevelt upozorňoval Churchilla, že by pravděpodobně tu válku prohráli. Ale, a teď se vrátím k tomu původnímu. Proč a co se tam dohodlo? Sféra vlivu. Stalinovi byla přislíbena geopolitické území, které Sovětský svaz obsadil. Rozdělil se německý stát na 2 zóny, východní pod vlivem sovětským a západní pod vlivem americkým. V Jaltě byla to labutí píseň Jalta britského Commonwealthu, největšího impéria na světě, protože obě největší velmoci, jak Spojené státy, tak Sovětský svaz, ústy svých představitelů na svých tajných schůzkách společných, bez Churchilla, se dohodli, že nemohou připustit, aby se jim do velmocenské hry o rozdělení sféry vlivu ve světě montoval další stát. Tím dalším státem byla míněna Velká Británie a také po druhé světové válce v podstatě význam Commonwealthu v geopolitické situaci ztratil takový význam. No a teď se dostávám k tomu, proč u nás mohl být takzvaný puč nebo v podstatě únorové události. Američané dali Sovětskému svazu, tehdejšímu představiteli Valerianu Zorinovi, jasně najevo, že do jeho sféry vlivu územnímu nebudou zasahovat. A stejně tak Zorin americkému náměstku Martinu Edenovi slíbil, že Rusko nebude, nebo Sovětský svaz tehdejší, nebude zasahovat do sféry vlivu Spojených států. Tato smlouva byla podepsána až do roku 2000. A uvědomíme si, že to obě tyto velmoci dodržovaly. Ne do roku 2000, ale do rozpadu Sovětského svazu, tedy výsledku od 45. roku snahy CIA a anglické CIC nebo MI5, aby se sovětské impérium rozpadlo, což se jim podařilo. Ale do té doby opravdu jeden druhému do mocenských sfér nezasahoval. Vzpomeňme si jenom na Německo, kde se lidé bouřili proti ruské okupaci a proti vzniku NDR. Američané nezasáhli. Podívejme se na maďarskou revoluci. Američané nezasáhli. Podívejme se na 68. rok v Československu. Američané nezasáhli. To, že se tam byly ústní výpady a takové, to bylo jenom divadelko pro svět. Na druhou stranu podívejme se na Manuela Noriegu v Panamě, kde americký výsadek v podstatě legálně zvoleného a legitimně zvoleného prezidenta unesl a odsoudil ho ve vykonstruovaném procesu na doživotí jenom proto, aby mohli ovládat Panamu, panamský průplav. A Sovětský svaz nic. Podívejme se na další a další věci. Korea ve 50. roce. Tam sice Sovětský svaz prodával zbraně těm Severokorejcům, ale nezasahoval. Tam zasahovali čínští vojáci a bylo jich tam hodně, ale Sovětský svaz ne, protože ctil zásadu. Zkrátka a dobře, podívejme se Vietnam. Tam Američané, Francouzi předtím už bojovali strašně dlouho, přišli o desítky tisíc vojáků a Sovětský svaz opět dodával pouze zbraně a poradce, ale vojensky nezasahoval. A na druhou stranu se podívejme na začátek rozpadu Sovětského svazu, válku v Čečně. Američané nezasahovali. Ctili Jaltskou dohodu. A Československo samozřejmě bylo ve sféře vlivu Sovětského svazu. A tak se stalo, že i Západ, včetně Francie, Velké Británie a vůbec už nemluvě o Spojených státech, se o dění v Československu vůbec nezabývali. Podle Josefa Vissarionoviče Stalina bylo naplánováno, že ve svobodných volbách v roce 1946 by měli vyhrát komunisté jako nejvýznamnější odboj v protiválečné činnosti partizánské i vojenské, protože když spočítáme počty našich západních letců, velice statečných mužů a počty vojáků ve svobodě armádě, která sváděla těžké boje, tak ten poměr byl nepoměrně výhodnější právě pro tu východní armádu. A tak se počítalo, že lid a národ zvolí v 46. roce v demokratických volbách, prosím pěkně, takže zvolí minimálně 51% KSČ. Nestalo se tak. Sice zvítězila v těch volbách v 46. roce, ale pouze měla 46,2%, asi 46%. To znamená, že jasný prezident Edvard Beneš, který byl úplně jasný, a předseda KSČ Klement Gottwald nebyli schopni sestavit většinovou vládu, pouze z komunistických poslanců. Neměli většinu. A tak byla nutná koalice. A teď začal boj. Na jedné straně se chtěly ty strany, nekomunistické strany a sociální demokracie, tak se chtěli vrátit do stavu za první republiky, tedy do stavu v podstatě kapitalismu. Čemuž se samozřejmě komunisté bránili a bránil se tomu i Sovětský svaz podle Jalty, na to měl právo, protože to byla sféra jeho vlivu. Na rozdíl od dalších zemí, například Rakouska, Německa nebo i Maďarska, v Československu nebyla sovětská Rudá armáda. Poslední zbytky po válce odešly v listopadu 1945, poté, co odminovávali všechno možné po Němcích. Pak tady nebyla. Takže celá ta akce v podstatě začala tato událost mezi 17. a 25. únorem 1948. Po 1990 podle rétoriky se jednalo o přechod od vnějškové demokracie k totalitě. My všichni, kteří sledujeme současné dění, tak vidíme, že socialistická totalita byla jenom slabým odvarem té totality současné. Ale to je jiná písnička. Jasné bylo, a znova opakuji, aniž by se o tom nějak zasloužili Spojené státy a Západ jako takový, kteří uznávali, že Československo se zcela logicky podle výsledku jednání v Jaltě, a to musím pořád opakovat, připojí k sovětskému mocenskému bloku. A co se to v podstatě tu dobu dělo? Právě od oné pověstné schůzky v Jaltě, kdy se rozhodlo, že Československo bude ve sféře sovětského vlivu, tak se komunisté jako nejvýznamnější odbojová organizace na území Československa, teda Čech a Moravinu protektorátu, ale oni se připravovali na převzetí moci i na Slovensku, protože i tam komunisté vys velké slovenské národní povstání. Takže komunisté se připravovali na převzetí moci. V roce 1945 se některé strany zružily do tzv. Národní fronty. V prvních poválečných volbách, to bylo v roce 1945, získali komunisté v Česku, tedy v zemích protektorátu, 40,17%. V Čechách to přesně bylo 43,25% a na Moravě 34,46% a na znovu připojeném Slovensku to bylo 30,48 hlasů. Ovšem, třeba na Slovensku byla vítězem voleb tehdejší demokratická strana se 62% hlasů. Ale právě při sestavení koaliční vlády se komunistům podařilo ministrem vnitra Noskem ovládnout policii. A to, teda tehdy to nebyla policie, tehdy to byla veřejná bezpečnost, nebo Sbor národní bezpečnosti, abych byl přesnější. A díky ohromné autoritě generála Ludvíka Svobody, který ač zpočátku nebyl členem komunistické strany, tak nakonec už po válce do KSČ vstoupil a díky jeho autoritě se KSČ podařilo ovládnout nejenom policii, ale k té se ještě vrátím, ale i armádu a dělnické organizace samozřejmě. Protože byla v Československu, když se sečetly všechny hlasy, KSČ nejsilnější strana, tak logicky podle ústavy byl předsedou vlády zvolen předseda KSČ, tedy Klement Gottwald. KSČ začalo využívat roztříštěnosti tehdejších demokratických politických stran. Fakticky neexistovala opozice, protože opozice podobně jako dnes se tepala mezi sebou a ten předsedou vlády se stal Klement Gottwald 2. července 1946 a na druhé straně byl i prezident Edvard Beneš zklamán z postupu spojenců a uznával vojenskou a politickou sílu Sovětského svazu a bylo to logické. V červenci 1947 obdržela v Moskvě takzvaná vedoucí sedmička. To bylo 7 nejvýznamnějších mužů Sovětského svazu, tedy Stalin, ministr zahraničí Vyacheslav Molotov, Andrej Ždanov, to byl ministr armády, Lavrentí Beria, to byl bezpečnost, vnitro, Anastas Mikolajan a Georgij Malenkov, stejně jako Nikolaj Vozněsenský, od komunistů obsáhlou informaci, kde se uvádělo, že v Československu vypukl ostrý boj mezi politickými stranami a začala aktivizace reakčních živlů, tak to nazvali komunisté, podporovaných anglosasy. A jejich postoj, tedy těch stran, se uvádělo, má jasně vyhraněný antikomunistický charakter, samozřejmě. Ale musíme si říci, že oni, nekomunistické strany, usilovali o návrat do první republiky, tedy aby nás ovládal Mezinárodní fond řízený Fedem, aby patřila většina výrobních závodů a zemědělských podniků s těm majitelům, fabrikantům a velkostatkářům a aby se národ, lid, stal stejně tak porobeným, jako to bylo za první republiky. Teď hovořím z politické situace, nemluvím o ekonomické situaci. Samozřejmě ekonomická situace, jako všude v celé Evropě poválečná, byla nedobrá a nejvíc mě vždycky přivádí k smíchu neználkové na diskuzích, kteří ukazují, že se u nás po válečných dobách prodávali zboží na lístky. Oni tudíž vůbec nevědí, že se na ty lístky prodávalo v celé Evropě od Anglie počínaje a německému našich západních hranic konče. Takže to je celkem úplně jasné, že to bylo všude, protože ta Evropa byla zničená. Tak. A v podstatě ten únor začal už na podzim roku 1947, kdy pravicové strany se snažily vytlačit komunisty z vedení Československé armády. Ministr obrany, tehdejší generál Ludvík Svoboda, byl podle informace z Prahy pod vlivem pravičáckých živlů a prosazoval jejich politiku v armádě, ale nebyla to pravda. Ludvík Svoboda byl naprosto spravedlivý člověk. A jestliže viděl, že třeba generál Kutovašer zachránil Prahu, potom byl souzen a odsouzen na doživotí a takovýhle věci, tak on se stavil proti tomu, protože to byl voják, koukal se na to s jasným hlediskem vojáka a spravedlivý člověk, naprosto spravedlivý člověk. A tak dával zapravdu nejen svým soukmenovcům, komunistům, ale i těm pravičákům, pokud měli rozumný názor. A to se samozřejmě Gottwaldově klice nelíbilo. Tak, a teď se podíváme, že jak to všechno bylo v tom listopadu. V únoru, začátkem února, bylo to 13. února 1948, začala vládní krize. A došlo k sérii událostí, které vedly k úplnému převzetí moci ve státě, ale to až později. V tehdejší vládě zasedalo 26 ministrů, 9 komunistických, 3 sociální demokraté, 12 takzvaně nekomunistických anebo buržoazních příslušníků dalších stran a byli tam také 2 nestraníci. Ale v roce 1947 už bylo ve vládě mnoho sporů, které mohly a spěly k vyústění k vládní krizi, k čemuž taky přispívala rostoucí nejistota komunistů ohledně vítězství v příštích volbách, které měly být v květnu 1948, a hlavně převládnutí antikomunistického křídla v sociální demokracii. Ta se zpočátku jako levicová strana stavěla za 3/4 programu komunistů, aby poté se odvrátila a s předpokladem pomoci západních zemí, především Spojených států, že udělá pořádek, se přiklonila spíše k tomu pravicovému křídlu těch politických stran. Ten spor se v podstatě znásobil v diskuzích o zákonu, který se nazýval o trvalé úpravě vlastnictví zemědělské půdy. To znamená v podstatě znárodnění zemědělské půdy a vyvlastnění velkostatkářů, podle ruského vzoru nazvaných kulaci. A hlavně další byl velmi důležitý bod sporu, byly změny v tehdejším velení policie, tedy Sboru národní bezpečnosti, a kdy v Praze díky ministru vnitra Noskovi, komunistickému Noskovi, byli vyměněni veškeří nekomunističtí velitelé stanic SNB za komunisty, výhradně komunisty. A potom tam byly aféry, krčmaňská aféra, mostecká aféra a tak dále. A 13. února 1948 vláda, koaliční vláda, proti hlasům komunistů, to znamená včetně 2 nestraníků a sociálních demokratů, přijala usnesení, které mělo těmto změnám ve vedení policie a armády ve prospěch komunistů zabránit. 13. února byl minister spravedlnosti Prokop Drtina, byl to Československá strana národně socialistická, a minister výživy Václav Majer ze sociální demokracie žádali na zasedání vlády vysvětlení, proč bylo v Praze odvoláno 8 obvodních velitelů SNB a tím, že se policie, tedy SNB, v hlavním městě zcela ocitla v rukou komunistů. Proti hlasům ministrů za KSČ pak vláda přijala usnesení, v němž uložila ministru vnitra Václavu Noskovi zastavit tyto kádrové změny, které se měly samozřejmě týkat nejen Prahy, ale nejdříve velkých měst Brna, Bratislavy, Ostravy, Olomouce a posléze i krajských a okresních měst a sídel nebo služeben SNB. Samozřejmě to vše bylo sledováno Moskvou. A 15. února přijela na pomoc tehdy vzniknuté státní tajné policii, prosím, STB tehdy vznikla. Tak jim přišla pomoc skupina špičkových agentů NKVD. 23 z nich bydlelo v hotelu Flora a 16 v hotelu Steiner. A další z těchto agentů byly přiděleny k československé vojenské rozvědce. Vysvětlím. Stalin si upevňoval podle Jaltské dohody politickou sféru vlivu v území, kterému odsouhlasili jeho spojenci ve válce. Nic víc, nic míň. A právě toho 17. února začala vládní krize. Jenomže, když se o tom mělo jednat ve sněmovně v parlamentu, tak předseda vlády Gottwald to odmítl, tu diskuzi o tom odvolávání těch komunistických velitelů SNB, protože tam nebyl přítomen ministr vnitra Nosek. On tam nebyl schválně, aby to nemohli projednávat. A ministři za národně socialistickou stranu, lidovou stranu a demokratickou stranu, což byly 3 nekomunistické vládní strany, tak tito ministři plánovali v případě, že usnesení vlády nebude splněno, že podají demisi. Přitom spoléhali na podporu sociálních demokratů a na značné tehdy ústavní pravomoci prezidenta Beneše, který měl mnohem větší pravomoci, než má třeba současný prezident Miloš Zeman. Tehdejší ústava totiž umožňovala při jakékoliv vládní krizi prezidentu republiky jmenovat úřednickou vládu a vypsat předčasné volby, anebo také mohl demisi odmítnout, což ostatně může i současný prezident. Gottwald však informoval Beneše o úmyslu ustavit tu úřednickou vládu a to Beneš odmítl a prohlásil, že případně v nové vládě budou představitelé všech stran, které se dostaly do parlamentu v svobodných volbách, i když se může jednat o jiná jména. Tehdy ústřední výbor KSČ vyzval pracující lid k ostražitosti a připravenosti zasáhnout proti reakci a vyhlásil pohotovost i v pražské státní bezpečnosti a nejenom tam, ale i u zpravodajských odborů a několika pohraničních vojenských pluků. Protože se na veřejnost nebo do těch politických špiček dostala informace, že ti bývalí fabrikanti chtějí opět ty své fabriky dostat plně pod svou moc a nakládat s dělníky tak, jako s nimi nakládali za první republiky. 18. února se 3 nekomunistické strany rozhodly bojkotovat schůze vlády, dokud nebude provedeno usnesení z toho 13. února. Sociálně demokratická strana tehdy byla pro smír a zachování národní jednoty nebo fronty. A toho 18. února se v podstatě jenom krafalo a nic se nevyjednalo. Ale velice důležité byl postoj sociodemokratické strany, která nechtěla podat demisi, chtěli být u lizu a chtěli zachovat Národní front. Zároveň však trvali sociální demokraté na tom, aby se to usnesení z 13. února plnilo, tedy aby se odvolali všichni jmenovaní komunističtí velitelé SNB v Praze a v některých městech a dosadili se tam ti původní nekomunističtí. Komunisté se snažili, a bylo to 19. února, přesvědčit sociální demokraty ke změně postoje k usnesení o bezpečnosti a ke společnému vytvoření většinové levicové vlády. Komunisté to však odmítli. A nekomunističtí pravicoví ministři hodnali znovu vyžadovat na vládě splnění toho usnesení z 13. a dokonce začali vyhrožovat, že pokud se tak nestane, i hned, že podají demisi. Tato zpráva o té chuti podat demisi byla tajně doručena Gottwaldovi, protože Gottwald jako předseda vlády k tomu neměl tehdy zákonný přístup, jenom prezident. Gottwald se okamžitě spojil s prezidentem a informoval ho, že chtějí nekomunističtí ministři rozbít vládu. A Beneš znova odmítl úřednickou vládu a slíbil, že v případě nové vlády bude předsedou opět Gottwald, protože komunistická strana ve volbách 1946 jasně v Československu vyhrála. Je to přesně tentýž způsob nazírání, jako v současné době tvrdí prezident Zeman, že i kdyby tato vláda, která nyní vládne, padla, takže znova pověří sestaveným další, to je už 3. vlády, vítěze voleb Andreje Babiše. Edvard Beneš to dělal přesně stejně. Takže se dá říct, že současný prezident de facto opisuje od Beneše. Tak tehdy přiletěl do Prahy nejenom americký velvyslanec Lawrence Steinhardt, který byl na léčebném pobytu v Karlových Varech, ale přiletěl tam taky náměstek sovětského ministra zahraničí Valerian Zorin. A údajným cílem návštěvy mělo být jednání o dodávkách obilí po katastrofálním suchu v roce 1947. Tady se uvádí, že ve skutečnosti k ničemu takovému nedošlo, ale my víme z dobového tisku a z dobových záběrů žurnálů v kinech dokumentárních, že opravdu v roce 1948 jsem z Ruska, teda ze Sovětského svazu, především z Ukrajiny, ta byla obilnice Evropy se nazývala, tak bylo sem dopravováno obilí v mnoha a mnoha vlacích, protože jinak by tady byl hlad. To sucho v 47. roce bylo opravdu příšerné. Tak 20. února na plánovanou schůzku vlády ten den se dostavili pouze komunisti a sociální demokrati. Ostatní tam nepřišli. Místo přítomnosti ostatních ministrů dostal předseda vlády Gottwald od ministrů za Československou stranu národně socialistickou 2 formální písemné dotazy na splnění vládního usnesení z 13. února, tedy odvolání těch velitelů policie nebo SNB tedy. Na první z nich rovněž písemně odpověděl, že o záležitosti se teprve bude jednat. A ministři 3 25. února nekomunistických vládních stran podali demisi a informovali o tom ministra zahraničí Jana Masaryka. Ten v rámci tehdy platné ústavy ji odmítl. Sociální demokraté trvali na tom, že nepodají demisi, ale ani se nepřipojí ke komunistům. Takže prezident dostal zprávu jen o demisi 3 ministrů, teda o demisi ministrů 3 stran. Ale i když ji odmítl ministr zahraničí Masaryk. Gottwald 20. února jednal s prezidentem a navrhl mu přijetí demise a následné doplnění vlády podle svého návrhu a KSČ na svou podporu plánovala svolat velkou demonstraci na Staroměstském náměstí. 21. února byla sobota a na tom Staromáku byla ta demonstrace a Staroměstské náměstí bylo naprosto plné. Tam by, teď cituji z jednoho místního tisku, který vlastnila ten tisk Československá strana národně socialistická, která uvedla, že na Staroměstském náměstí by nepropadl špendlík na dlažbu. Kolik tam bylo lidí? Na té demonstraci komunisté vyzvali k vyřešení krize, přijetí demise, když ji podali ti ministři, a doplnění vlády Gottwaldovými kandidáty. Současně proběhlo demonstraci i ostatních pravicových stran, ale jejich představitelé se snažili svoje členy spíše uklidnit, protože se obávali ozbrojených dělníků, lidových milicí. A víte, co je zajímavé? Když vznikaly lidové milice, tak se Klement Gottwald obrátil jako navzor na Spojené státy a uvedl, že lidové milice jsou ekvivalentem americké národní gardy, která tam fungovala a funguje dodnes. Toho 21. února 1948 byly rozdávány těm prověřeným členům dělníků, ale i rolníků zbraně a navrženo, aby hlídali své továrny a provozovny. A protože ta lidová milice nebyla v té době zákonná, tak posléze byla legalizována zvláštním zákonem. Komunisté budovali také akční výbory a národní fronty, a tam bylo špatné to, že členové nebyli voleni, ale jmenováni. Samozřejmě byli tam jmenováni lidé, kterým komunisté věřili. Gottwald podle Lauschmana, což byl předseda sociální demokracie, který po 25. únoru emigroval, tak a byl jako přímý účastník jednání s prezidentem, uvádí, že Gottwald v úsilí o neprodleně přijetí demise národně socialistických, lidoveckých a slovenských demokratických ministrů použil tohoto dne 21. února jako argument přítomnost sovětské armády ve střední Evropě, že pokud by se neujali v moci komunisté v rámci jaltských dohod, takže by zasáhly sovětské armády. Ty jednotky tehdy byly jak ve východní německé zóně, ale byly v Polsku, Maďarsku a v Rakousku, ale to už jsem říkal, jenom u nás nebyly. A Beneš se tehdy Lauschmana zeptal, a co když demisi nepřijmu? A Gottwald mu řekl, v tom případě bude vyhlášena neomezená generální stávka a lidové milice obsadí ulice. Ale není vyloučena přítomnost i Rudé armády. Tyto výhrušky byly koordinovány se Zorinem, ale Zorin, a to netušil Beneš, a věděl Gottwald a zamlčel, ale i Stalin opakovaně Gottwaldovu žádost o vojenskou intervenci Sovětského svazu v Československu několikrát kategoricky odmítl. Gottwald chtěl, aby sem Stalin poslal vojáky, ale tento odmítl s tím, že si to musí vyřešit českoslovenští komunisté doma, bez přítomnosti sovětské armády, protože to z geopolitického hlediska by bylo aktem obsazení deklarovaného cizích vojsk oprostěného území. Protože když v listopadu 1945 odcházela Rudá armáda, Sovětský svaz vydal komuniké, že tato území jsou trvale oproštěna od přítomnosti jakýchkoliv cizích vojáků. Tedy bránil se tím, aby se někdy ve vjaltské sféře vlivu do třeba Československa nebo do jiných států, ale hlavně se jednalo o Československo, nenacpali američtí vojáci, kteří měli sídlo těsně vedle hranic. V neděli 22. února se v Praze konal sjezd závodních rad a odborů. A samozřejmě lidé, dělníci a odboráři vyslovili podporu Gottwaldovi, je to celkem logické. A navíc ty závodní rady požadovali další znárodňování a vyhlášili jednohodinovou generální stávku na 24. února. Tuto neděli se komunisté stále snažili přimět sociální demokracii jako levicovou stranu ke společnému vstupu do nové vlády, ale ti to odmítali. Oni chtěli asi víc. Prezident oznámil 22. února v neděli, že je připraven demisi ministrů přijmout. A pak se vytvořila fáma o údajném nebezpečí ozbrojeného puče, který měli, ale to zase podle jedněch současných historiků to byla fáma, podle pamětníků, jak jsem si tady našel jejich vyjádření, tak to bylo reálné nebezpečí ozbrojeného převzetí továren a výrobních závodů, ale obsazení i národních výborů a dalších úřadů, například rozhlasu, ozbrojenými pravicovými stranami, tedy příslušníky pravicových stran. A proto, aby se tomu předešlo, tak ti, kteří byli označeni jako iniciátoři tohoto převzetí moci pravicí, byli zatýkáni a lidové milice navyšovaly své počty, protože se jim tam hlásilo neuvěřitelné množství lidí, především pracovníků z továren, ale nejenom v Praze, ale po celé republice, kteří nechtěli, aby se opět navrátila první republika a jejich vykořisťování fabrikanty a majiteli továren. Takže v Praze byly hlídány mosty, strategické budovy a právě rozhlas, protože o ten šlo. Z pohraničních oblastí přijížděli na podporu tamní lidové milice, ale i vojenské síly pohraničních vojsk, které nechtěly, aby se tady změnila situace znova na kapitalistickou společnost. 23. potom byla státní bezpečností pozatýkána vybraní příslušníci stran, jejichž ministři podali demisi. Bylo to proto, aby nemohli působit na své příznivce, kteří chtěli svolat ohromnou demonstraci. A neustále se tvořily další a další jednotky lidových milicí. Ty akční výbory vyzývaly nekomunistické ministry k odchodu z ministerstev, když prodali demisi. Takže tady v podstatě byl zmatek. To pondělí 23. února zmatek. Prezident se snažil přimět Gottwalda k udržení původní Národní fronty, ale ten už to odmítl, protože jednal se všemi stranami a neúspěšně. Beneš trval na svém stanovisku a informoval ministry Národně socialistické strany, že komunistickému nátlaku neustoupí a že nebude jmenovat vládu, v níž by nebyly zastoupeny všechny strany. Prezidenta podpořil průvod více než 10 000 vysokoškoláků a jejich příznivců a příznivců národních socialistů, kteří se vydali na Pražský hrad. To bylo 23. února v pondělí. Ve 12:24 začala hodinová generální stávka. Té se zúčastnilo přes 2,5 milionu pracujících. Ta měla pomoci prosadit sociální a ekonomické požadavky. Byli zatýkáni další funkcionáři stran, které se nechtěli připojit a byli pro zachování statu quo, tedy byli pro majitelé těch fabrik, pro jejich vlastnictví a ovládání de facto. Byly pozastaveny, přestaly vycházet stranické noviny Národně socialistické strany Svobodné slovo a v Lidové straně byl akční výbor vytvořen a převzal kontrolu nad deníkem Lidová demokracie. A jsme zase u lidovců. Lidovci, když už 24. února viděli, že situace nahrává spíše komunistům, okamžitě přeběhli od pravicových nekomunistických stran a přidali se jenom velice jakoby decentně na stranu komunistů, aby si zachovali moc a aby si zachovali svý pašalíky. Konkrétně lidovci se tak chovají už od dob první republiky. A přišel 25. únor. Sociálně demokratiční ministři Majer, Tymeš podali demisi. A komunisté činili další kroky k nahrazení Národní fronty. Byl ustaven Ústřední akční výbor Národní fronty. Ale toho se také účastnili sociální demokrati a významné osobnosti vědecké, kulturní a odbory. Představitelé národních socialistů chtěli jednat s prezidentem, ale ten je nepřijal. Od komunistů dostal listinu z Čejnové vlády a slíbil učinit rychlé rozhodnutí, protože všichni nekomunističtí ministři podali demisi. Na Václavském náměstí se sešlo mnoho lidí, odhadováno na několik set tisíc. Se scházeli a tyto lidé byli připraveni se přesunout na hrad na podporu rozhodnutí prezidenta Beneše. V pohotovosti bylo v Praze 6 000 ozbrojených členů lidových milicí a také ale Svobodovy tanky, které se soustředily kolem Prahy. V 17:30 odpoledne prezident krátce 25. února jednal s Gottwaldem. Oznámil, že přijímá demisi ministrů a souhlasí s doplněním vlády podle Gottwaldova návrhu. On totiž, Edvard Beneš, viděl, že s těmi nekomunistickými stranami a s těmi váhavci by byla vláda velice nestabilní a v podstatě by probíhala až do voleb, do května 1948, kdy měly být volby, tak by probíhala neustálá permanentní vládní krize s vyhrožováním demisí, s nátlakem a tak dále a tak dále. A tak oznámil, že přijímá demisi ministrů a souhlasí s doplněným vlády podle Gottwaldova návrhu. Tímto aktem, a teď je to sporné, Beneš porušil ústavu. Tam mu totiž přikazovalo vyhlásit nové volby. Ale on tvrdil, že ministři, kteří podali demisi, tuto demisi podávat nemuseli a vláda by trvala. Zkrátka, ano, trošičku si otočil ústavu podle sebe, tak ostatně, jak se to děje všude na světě a ve všech režimech. Gottwald samozřejmě odjel oznámit tuto událost, že Beneš přijal demisi všech ministrů nekomunistických na Václavský náměstí. To je onen známý dokumentární film Právě jsem se vrátil z hradu. Prezident republiky všechny mé návrhy přijal. Tak já to tak neumím, jako to tam říkal ten Gottwald. Nicméně ve večerních hodinách 25. února hned v Praze proběhla přehlídka lidových milicí a po útvaru pohraniční stráže. Jediným viditelným odporem proti komunistickému postupu byla demonstrace vysokoškoláků, asi 5 000 učitelů a novinářů, kteří se utkali v Nerudově ulici s příslušníky SNB, protože ti tvrdili, že ta demonstrace k hradu nesmí. Oni tam ale přece jenom prorazili. Mnozí z těchto studentů bylo pozatýkáno, uvězněno a mnozí pak museli opustit školy. Vzpomeňme si jenom na 69. rok a na protesty vysokoškoláků a na jejich vyhazování a zavírání a emigraci. Vzpomeňme si na protesty současných vysokoškoláků, kteří jdou proti legálnímu a legitimnímu prezidentovi, který na rozdíl od Edvarda Beneše byl zvolen v přímé volbě, tedy nejvyšším stupněm demokracie. Takže prezident je nepřijal samozřejmě, proč by to dělal. A co se dělo potom? Zkrátka 11. března 1948. Jo, ještě jednu věc musím říct, velmi důležitou věc. Mezitím byl jednou z velmi důležitých postů ministra zahraničí Jan Masaryk. Jan Masaryk byl nekomunista. Ale přesto, když viděl tu situaci, nepodal demisi a dohodl se na ústním jednání soukromém s Gottwaldem, ale i s prezidentem Benešem, že bude spolupracovat s vládou, že se stane součástí komunistické vlády a že se bude podílet na znovu vybudování Československé republiky, aby se dostala na úroveň předmnichovské republiky, a to jak v ekonomické, tak i hospodářské, tedy sociální situaci. Krátce poté, co Jan Masaryk toto oznámil, že setrvá ve vládě, že nepodá demisi, byl jediný nekomunistický ministr, tak byl vyhozen z okna na Pražském hradě. Nová vláda potvrdila úmrtí Jana Masaryka a už tehdy se říkalo, že se jedná o vraždu. V současné době, já jsem přesvědčen už dlouho, měl jsem o tom pořad a říkal jsem, že opravdu dlouho před dnešním dnem, rok, přes rok možná, kde indicie nasvědcují tomu, že komunisti nebo NKVD sovětské nemělo sebe menší důvod Jana Masaryka zabíjet. Proč by to dělalo, když Jan Masaryk byl synonymem masarykovského mýtu, byl syn nejvýznamnějšího politika Evropy nebo jednoho z nejvýznamnějších politiků Evropy. A tento člověk souhlasil spolupracovat nejen s prezidentem Benešem, ale i s komunistickou vládou, a NKVD nebo STB nemělo vůbec žádný zájem na tom, aby ho zabilo. Jeho život a jeho práce by jenom ukazovala na to, že komunistická vláda není nelidská, totalitní a tak dále. Protože Jan Masaryk byl bytostním demokratem a on uvěřil, že i za komunistické vlády lze stát řídit demokraticky. A tak jsem přesvědčen, že za vraždou Jana Masaryka stojí západní tajné služby a podle pořadu z roku 1968, který jsem pozorně sledoval, dokonce jsem si ho stáhl, tak tam hovořil tajemník Jana Masaryka, který tvrdil, že se v tu dobu vraždy hradem pohybovali nečesky mluvící lidé, kteří mluvili anglicky. Takže jsem přesvědčen, že to byly západní tajné služby, které se pomstily Masarykovi za to, že z jejich pohledu kolaboroval s komunistickou mocí, a tak ho vyhodili z okna. Tak, podívejme se úplně na konec jenom. 14. června odstoupil prezident Beneš, byl velice nemocný. Jeho nástupcem byl zvolen premiér Klement Gottwald, vznikla nová vláda, protože padl premiér, tak musela být nová vláda, byly volby. nebo byli dosazeni a tou předsedou nové vlády byl Antonín Zápotocký. A teď se objevily příčiny vedoucí k neblahým 50. letům. Česká reakce, fabrikanti, ale i agenti vysílaní ze západu se napojovali na lidi v republice, kteří nesouhlasili s novým režimem a bojovali proti němu, sabotovali ho, a to přímo i sabotážemi, hořely továrny, hořely zemědělské usedlosti a v podstatě začalo docházet k čistkám. Byly neblahé 50. léta. Vážení přátelé, na závěr před přestávkou bych rád jenom přečetl doslovný projev Klementa Gottwalda na tom Václavském náměstí. Právě se vracím z hradu od prezidenta republiky. Dnes ráno jsem panu prezidentu republiky podal návrh na přijetí demise ministrů, kteří odstoupili 20. února tohoto roku. A současně jsem panu prezidentu navrhl seznam osob, kterými má být vláda doplněna a rekonstruována. Mohu vám sdělit, že pan prezident všechny mé návrhy přesně tak, jak byly podány, přijal. A Václavák, několik set tisíc lidí, vybuchl v nadšení. Takže, vážení přátelé, takhle proběhal onen puč 25. únor 1945. Já nejsem příznivec komunistické strany 50. let. Vůbec ne. Osobně se mi to dotklo v osobě mého otce. Tento pořad, jako náhradní pořad, jsem si připravil a doufám, že mě omluvíte, že to nebylo tak dokonalé, jako jiné pořady, na který mám víc času, abych uvedl fakta taková, jaká byla. Takže teď si dáme čtvrt hodinky písniček a čtvrt na 8 si dáme pár písniček a potom můžete, pokud budete chtít, volat nebo psát SMSky na telefon Studia Beta 731 720 756. Pro ty, kteří si ho nepamatují, je uveden na našich stránkách, ze kterých toto vysílání posloucháte. Takže teď si dáme ty písničky a ve čtvrt na 8 se budu těšit na vaše připomínky, názory, dotazy, zkrátka na interakci. Je po přestávce a máte možnost volat, diskutovat, ptát se na telefonu 731 720 756. Zatím tady nemám jedinou SMS-ku, zatím tady nemám jediný telefonát. Já jsem čekal, že se o vítězném únoru budeme bavit navzájem, takže pokud nic takového není, tak bych se podíval trošičku na Jana Masaryka. Já jsem o něm měl velký pořad, o Janovi Masarykovi, takže teďka jenom zkráceně. Jan Masaryk, samozřejmě víme, že to byl syn Tomáše Garrigua Masaryka a narodil se 14. září 1886 ve vile Osvěta v Královských Vinohradech. Tehdy to bylo ještě Rakousko-Uhersko. Dnes se ta ulice jmenuje ulice Jana Masaryka na Vinohradech. Zemřel 10. března 1948 ve věku 61 let. A podíváme se na tu jeho smrt, což je zajímavé. Já nevím, jestli má smysl hovořit o tom, co všechno dělal. On, velice krátce se o tom zmíním, on studoval na Malostranském reálném gymnáziu, dneska je to Helichova ulice, a neměl dobré výsledky. Proto z toho reálného gymnázia přešel na akademické gymnázium a v roce 1906 se nedostavil k maturitě a odcestoval do Spojených států, kde byl podporován finančně samozřejmě matčinou sestrou, tedy Charlottou Garrigue, sestrou a filantropem Charlesem Cranem. Jan žil nejprve v New Yorku a přivydělával se jako poslíček a nebo další špatně placený místa. To se tomu Craneovi nelíbilo, no tak v roce 1907 ho přijal do slévárny v Bridgeportu ve státě Connecticut a jeho pracovní morálka ale byla velice špatná. On to byl takový zbohatlický synek, bychom dneska řekli, a narodil se, zase řekl, použiju úsloví, se zlatou lžičkou v puse. A podle toho se taky choval. Po večerech se učil hrát na klavír. V letech 1912 až 13 pobýval ve Vinelandu ve zvláštní škole ve státě New Jersey a tam mu byla diagnostována hebefrenie, a to je mírnější forma schizofrenie. V roce 1913 se vrátil do Čech. Byl odveden a za války mezi lety 1915 až 1918 sloužil u vozatajského praporu u 34. pěší divize rakousko-uherské armády v Haliči a v Uhrách, později byl převelen do Itálie. On se choval jako disciplinovaný voják, staral se o koně, ale, jak sám potom říkal, za celou válku ani jednou nevystřelil. Přesto byl v rámci synovství Tomáše Garrigua Masaryka, tehdy jedním z nejdůležitějších mužů v Evropě, byl povýšen do hodnosti poručíka a dokonce obdržel stříbrnou medaili za statečnost druhé třídy. A možná nevíte, ale víte, za co dostal tu medaili? Když byla přehlídka, tak se splašili koně, o které se staral, a protože na něj byli zvyklí, tak Jan Masaryk je uklidnil. Že zůstali stát a nerozeběhli se s tím vozem mezi stojící vojáky. A za to, což byl projev statečnosti, tak za tomu byla udělena medaile druhé třídy. No, když vzniklo Československo, tak vznikl problém, co s ním. Tak tady píše Michal Zavlíčkova Brodu. Dobrý večer, pane Kapale, bohužel jsem vás nestihl od začátku, ale z té půl hodiny, kterou jsem slyšel, mohu s čistým svědomím konstatovat, že nás ve škole o vítězném únoru informovali velmi stroze, a tak jsme na toto datum měli úplně jiný názor, než bychom měli, kdyby ty informace byly takové, jaké jste dnes přednesl. Moc vám za to děkuji. Michal z Havlíčkova Brodu. Pane Michale, kdybych tušil, býval, že to opravdu panu Martinu Kollerovi dneska nevyjde a připravil se na tento pořad a nemusel jsem ho dělat takhle z voleje, tak by tam bylo daleko více podrobností. Jenomže takhle jsem musel spolíhat na to, co jsem věděl, co jsem znal z dřívějších materiálů a na velmi strohé informace. Ale i tak vám děkuju. Ano, i nás ve škole, já jsem začal chodit do školy v 55. roce, a když jsme byli ve vyšších třídách, tak nás taky informovali o únoru 48 úplně jinak. Já měl ale štěstí na mého otce, takže jsem se to dozvídával i tak, jak to ve skutečnosti bylo. Tak další SMS-ka tady je. Vážený pane Kapale, moc děkuji za vaši pravdivou analýzi historie o únoru 48. Různí nedovzdělanci, lepší lidé vás budou chtít ukřižovat. Nedejte se. S pozdravem, Josef T. Praha. Pane Josefe z Prahy, ať mě křižují, ale toto jsou fakta. To, co jsem uvedl, tak to jsou fakta, která lze ověřit. Lze je ověřit záznamy z jednání vlády tehdejší, lze to ověřit z filmových dokumentů, lze to ověřit z usnesení vlády, protože každé usnesení vlády má písemnou formu, včetně hlasování, včetně diskuzí a zápisů z diskuzí, a od vzniku Československé republiky 28. října 1918 se tyto materiály archivují s tím, že nepodléhají archivační době. Jsou některé archiválie méně důležité, které se po nějaké době skartují ale tyto se skartovat nikdy nesmí. Musí být uloženy ve státním archivu. Takže ať mě ti lepší lidé, a ti sluníčkáři, a ti antikomunisté a i komunisté, ať mě křižují, jak chtějí, toto, co jsem tady uváděl, tak jsou fakta, která jsou dohledatelná. Takže takhle. Jinak děkuji za to, že se vám pořad líbil a znovu opakuji, bylo to improvizační pořad. Ale k tomu zpátky se vrátím teď k tomu Janu Masarykovi s tím, že pokud přijde SMS-ka nebo někdo zavoláte, tak klidně to povídání přeruším a zase se budu věnovat vám, našim posluchačům. Tak, když vzniklo Československo, tak otec Tomáš Garrigue Masaryk nevěděl, co s ním. Protože nechtěl ho nechat, aby se flákal a na nic jiného neměl. A takže mu vymyslel funkci. Bylo to něco jako ceremoniář anebo otcův, tedy prezidentův pobočník prostřední. 1. března na doporučení svého otce prezidenta 1. března 1919 vstoupil do služeb ministerstva zahraničí a od roku 1990 do října 20 působil jako chargé d'affaires ve Washingtonu. Protože byl velice komunikativní, tak snadno navazoval společenské styky a měl velký talent na jazyky a byl i vynikající rétor. V letech 1920 až 1925 měl funkci osobního tajemníka ministra zahraničních věcí Československa, tedy Edvarda Beneše. A tam si spolu vytvořili si docela velký osobní, nebo dobrý osobní vztah. V roce 21 byl přidělen jako legační rada na vyslanectví v Londýně. V roce 25 se stal oficiálním vyslancem v Londýně a neměl snadný úkol, protože Britové tehdy Československo považovali za umělý a nestabilní stát. A protože Masaryk měl charisma a uměl se tam v tom prostředí pohybovat, samozřejmě pohyboval se v tom odmala, tak si získal brzo přístup do vysokých konzervativních kruhů. A v podstatě v roce 1938 za mnichovské krize tak musel nedostatky svého vzdělání pracně dohánět. Tak teď mi tady volá Martin Koller, ale Martinovi Kolleru nemůžu přijmout, protože mám jiné vysílání. Takže je mi to líto. Dostal se domů až teď, když jsme byli domluveni na 18. hodinu. Je to škoda. Tak, podívejme se spíš na poválečnou dobu. On se Masaryk smířil s orientací Československa na Sovětský svaz. Smířil se s tím. Nová orientace na východ byla způsobena, teda u Masaryka, zklamáním z mnichovské zrady, ale i vychází ze špatné zkušenosti s Němci a měl velmi živé a trýznivé vzpomínky na německou okupaci, hlavně podle dopisů, které on tady pořád, teda které jsou k dispozici, tak se nedokázal smířit s tím, že tady zahynulo za okupace 360 000 českých lidí. A proto mu ani nevadila ta orientace na východ. Zase na druhou stranu, abychom byli upřímní, tak on nesouhlasil s politickými čistkami, stalinovými čistkami v Sovětském svazu a nelíbil se mu ani jeho v podstatě, jakoby řekl bych, totalitní směřování toho Sovětského svazu v té době. Když 21. března 1945 byl v Moskvě a hovořil s Klementem Gottwaldem, tak tehdy vyjádřil lojalitu a ochotu přizpůsobit zahraniční politiku státu politice Sovětského svazu právě u vědomí dohod v Jaltě. 30. července 1945 se vrátil z exilu do Prahy a už působil jako ministr zahraničí a zůstal i v třech poválečných vládách Národní fronty, tedy ve druhé Fidlingerově vládě a první a druhé Gottwaldově ve funkci ministra zahraničí. Po nějakou dobu doufal, že Československo bude jakýsi most mezi východem a západem a doufal, že se i Sovětský svaz demokratizuje. A byl velice zklamán nekompromisním sovětským požadavkem, především v červenci 1947 Stalinovým nesouhlasem s účastí Československa na Marshallově plánu. Ten Marshallův plán, to byl plán na obnovu rozvoje západní Evropy a Československo k němu tehdy nepřistoupilo. A po zkušenostech a vědomostech o tom, jak Marshallův plán působil, tak se ani nemůžeme divit z jednoho prostého důvodu, protože Marshallův plán byl zároveň plánem, jak přes svou pomoc materiální získávaly Spojené státy vliv a účast na různých podnicích v těch kterých státech. A tím, že Marshallův plán financoval FED, tedy pozdější Mezinárodní měnový fond, tak by se Československo dostalo do stejné situace, v jaké se nacházíme dnes. Tedy za 30 let je tady 1,8 bilionu dluhů. A znova opakují, v roce 1990 jsme měli aktivní bilanci toho státních financí, teda saldo bylo pozitivní, aktivní. Když se vrátil z Moskvy v červenci 1947, tak měl pronést k Ivanu Herbenovi větu. A ta je také okřídlená. Do Moskvy jsem jel jako československý ministr, ale vrátil jsem se jako Stalinův pohůnek. Zmiňuje to alespoň Ladislav Karel Feierabend ve svých pamětech. Pokud to tak je, nikde to není tato věta zaznamenána, tak můžeme tomu věřit nebo nemusíme, ale pravděpodobně to asi řekl. Ale když se ptali ministra spravedlnosti tehdejšího Prokopa Drtiny, tak ten nepotvrdil ten výrok a vyjádřil se k němu takto. Jestli to tak skutečně chápal, pak měl dle mého mínění z toho vyvodit důsledky. Co tím Prokop Drtina myslel? Jestliže Masaryk nesouhlasil s politickým směřováním Sovětského svazu, no tak měl jako minister zahraničí Gottwaldovy vlády odstoupit. A to nikdy neudělal. Takže je to, aspoň tady vidíme tu rozporuplnost jeho chování. Snažil se být totiž velmi loajální k Benešovi, jak už jsem řekl, kterým měl velmi dobrý vztah, ale i k Gottwaldovi. Ani k tomu neměl špatný vztah. Ale byl jedním ze tří ministrů, kterým byli komunisti v září 1947 poštou zaslány krabičky s výbušninou, takzvaná krčmanská aféra, ale nikdy se nepotvrdilo, že by to poslali komunisti. To zase je až po revoluční historický nález. Nevím, jak to tam bylo. Faktem je ale, že komunisti neměli vůbec žádný důvod připravit Masaryka o život, protože on byl loajální. Jak Benešovi prezidentovi, tak ke Gottwaldovi. Mám tady SMS-ku, podíváme se na ní, pak se vrátím k Masarykovi. Dobrý den, pane Kapele, chci vás jen upozornit, abyste věnoval pozornost tomu, co podepsal dnes ministr vnitra Hamáček. Zvek nám cizí policisty údajně, aby potlačovali kriminalitu, ale je to na to, aby nás to mohli mlátit, možná i střílet, protože jim to bude jedno. Naši policisté by to asi nedělali, jenom takhle malé upozornění. Děkuji, posluchač Zdeněk. Pane Zdeňku, tento návrh zákona už tady máme delší dobu a já jsem o tom se zatím dnes nedověděl, že by něco takového Hamáček podepsal, to si zjistím teprve, ale vím, že ten zákon tady platil nejprve u působení německých policistů v příhraničí. Tam to bylo omezeno asi 25–30 km od hranic při pronásledování zločinců. Později to ministr Chovanec, ministr vnitra, prodloužil nebo rozšířil na území celé republiky. A teď se jedná o to, co Hamáček podepsal, protože co vím o tom podpisu mezinárodní nebo mezistátní smlouvy ministerstva vnitra, tak ti němečtí policisté nesměli na území České republiky vystupovat sami, ale pouze s našimi českými policisty a nesměli zasahovat do žádných jiných trestných činů, nežli do činů trestných činů s mezinárodním působištěm trestných zločinců. Takže podle toho Chovancova návrhu ti němečtí policisté nesměli zastavovat auta, nesměli, pokud to nebyli podezření, důvodně podezřelí, že třeba pašují drogy a tak dále. Uvidíme, co Hamáček podepsal, já si to zjistím a někdy se o tom zmíním. Tak se vrátíme k Masarykovi. A protože by měl přijet mezi před 8 hodinou Tomio Okamura, já budu muset čekat, až se vrátí, tak to musíme urychlit. Podíváme se teda na to, jak zemřel. Já už jsem říkal, že Tomáš Garrigue Masaryk svého syna vychovával pro politiku. On nechtěl moc studovat, taky byl nestudovaný a samozřejmě, jak říkám, narodil se se zlatou lžičkou a proto byl dosazen svým tatínkem na nějaké funkci a dostal se až na ministerstvo zahraničí, jako ministr zahraničí a vůbec nepůsobil špatně. 5. ledna 1925, tedy ještě před německou předmnichovskou zradou a v podstatě před světovou krizí, se Jan Masaryk oženil s Frances Craneovou. Ta se jmenovala celým jménem Frances Anita Crane Leatherbee a ta žila v letech 1887 až 1954 a byla to dcera podnikatele Charlesa Cranea, který podporoval Jana Masaryka při pobytu ve Spojených státech. A ten Richard Crane, to byl bratr Charlesa podnikatele Cranea, byl americkým velvyslancem v Praze. A Masaryk se oženil s Frances, která měla z prvního manželství s Charlesem Leatherbym 3 děti. Roberta, juniora, Richarda a Charlese. V podstatě s Masarykem byli bezdětní, ale to manželství nemělo dlouhého trvání. Skončilo během 5 let. V roce 1931 se rozvedli. Masaryk se potom dlouho stýkal s americkou spisovatelkou a hudební kritičkou Marcie Davenportovou, která se narodila 9. 6. 1903 a zemřela 16. ledna 1996 a slíbil jí, a to je zajímavé, že pokud bude emigrovat, teda že odejde do exilu, takže se s ní ožení. Jak víme, nikdy neemigroval. A po té únorové krizi, jak již bylo řečeno, Masaryk odmítl podat demisi. A dne 7. března, tedy po převzetí moci komunisty, 7. března 1948, se zúčastnil Jan Masaryk velké přehlídky sokolů na Staroměstském náměstí a týž den k večeru jel na hrob svého otce sem do Lán. A 8. března byl na vzpomínkovém večeru Národního divadla, protože 8. března byl výročí narození Tomáše Garrigua Masaryka a 9. března byl přítomen při audienci nového polského velvyslance Benešově vile v Sezimově Ústí. Masaryk bydlel v Černínském paláci, měl tam být. Nad ránem 10. března 1948 byl Masaryk nalezen mrtev pod oknem koupelny svého bytu, tedy v Černínském paláci. Jeho smrt dodnes není vysvětlená. Existují celkem 3 teorie. Podle jedné šlo o vraždu, k té se kloním já, že byl Masaryk sohna vyhozen. Podle druhé o sebevraždu a podle třetí verze šlo o nehodu, když se Masaryk pokoušel po římse utéci ze svého bytu a z této římsy spadl. Takže podíváme se na to trošičku důkladněji, dokud máme ještě čas. Dnes je to už jasné, že se jednalo o vraždu. Jak jsem již říkal, když přišel do pokoje jeho osobní tajemník, který mu tam měl na noc přinést nápoj, který vždycky před spaním mu nosil, tak našel otevřené okno, kam nikdy předtím Masaryk nechodil. Postel byla rozházená, Masaryk byl nalezen v pyžamu, ale pokoj i okenní římsa byly pokáleny. Člověk, když má smrtelný strach, tak povolí stěrače. A to se stalo právě v případě Jana Masaryka. Ten tajemník prohlásil v tom televizním pořadu v roce 68, že, a bylo to před srpnem samozřejmě, že ten pokoj byl velmi znečištěn. Každý sebevrah, který je rozhodnut skočit, tak většinou ti stěrače nepovolí. Takže poslední vyšetřování bylo několikaré a poslední vyšetřování se konalo v roce 2003 a bylo uzavřeno jako vražda, která byla provedena neznámým pachatelem. A je to opravdu velmi zajímavé. A teď doktor Lumír Soukup, jeden ze 3 osobních tajemníků ministra Masaryka, uvádí v článku pro skotský deník, že cítil sobotu 6. března, že se cítil 6. března 1948 dotčen, když mu ministr neodpověděl na pozdrav po návratu z přehlídky milicie a policie na Staroměstském náměstí. A na druhou stranu tedy on tvrdí, kazatel, doktor Lumír Soukup, že se přiklání k sebevraždě kvůli depresím vzhledem k jeho lehké formě schizofrenie. Ale my už víme, že to tak nebylo. V 5 hodin odpoledne přivedl doktor Jiří Špaček Masarykův tajemník návštěvu doktora Kavana z londýnského vyslanectví, který se zdržel v bytě přes 20 minut. Ministra Masaryka potěšilo jeho sdělení, že západní žurnalisté vidí v jeho účasti v bolševické vládě určitý náznak udržení demokracie v Československu. Komorník Bohumil Příhoda mu přinesl před 8 hodinou večeři, kterou snědl. Potom mu přinesl 2 láhve, říkám komorník Bohumil Příhoda, minerálky a 1 láhev piva. A ráno bylo vše vypito. A otevřel vysoké, velké okno v ložnici a zůstalo do rána otevřeno, ale k němu přibylo otevřené osudové nízké okno v koupelně. A když mu ten Příhoda přinesl ten komorník to pití, tak Masaryk mu řekl: tak Příhodo, zítra ráno v 8:30 mě vzbuďte. Děkuji a dobrou noc. A další, že komorník byl v předpokoji, tak podle svědectví další návštěva nepřišla a ministr pracoval na tom projevu bytě sám. Podle dalšího svědectví doktora Antonína Suma si stěžoval na špatné spaní, že poslední týden vlastně ani nespal. A na doporučení lékaře Oskara Klingera bylo rozhodnuto, že 10. března odjede po představení nové vlády v parlamentu na 14-denní léčebnou kůru. Když byl nalezen mrtev pod okrem koupelny svého bytu v Černínském paláci ve směru na nádvoří. A dodnes tam je to okno. Tam tím pádem padá ta druhá teorie, že před nikým utíkal po římse. Tam žádná římsa není. Ale v koupelně byl nepořádek. Otevřené okno nad radiátorem a rozházené polštáře z ložnice, z nichž z těch polštářů se jeden nalezal přímo ve vypuštěné vaně. I v ložnici zůstalo otevřené velké okno. A to je kolem 9. večer otevřel komorník Příhoda, ale to bylo příliš vysoko, z toho se nedal jen tak vyhodit. První vyšetřování v roce 1948 bylo uzavřeno jako vražda s motivem pachatel neznámý. A druhé vyšetřování, bylo by jich další, v 68-69, to skončilo úplně nejasným prohlášením, že se jednalo o ministra nešťastnou náhodu, že pokuřoval sedící v otevřeném okně. To samozřejmě je nesmysl. Poslední vyšetřování, jak jsem říkal, bylo v roce 2000. Ježišmarja, 2009 a tam bylo uzavřeno, že to byla vražda. A já si myslím, že to bylo opravdu to byla vražda. Tak, podle kriminalisty, který se v roce na tom posledním vyšetřování podílel jménem Jiří Strauss, měl k dispozici původní dokumenty, tak podle něj vše nasvědčuje k tomu, že byl Masaryk zavražděn. Podle pracovníků byl Masaryk, teda u toho úřadu na mapování komunismu, zločinu a tak dále, byl zavražděn na příkazy sovětských komunistů, ale je to nesmysl. Oni tvrdí, že měl mít už připravené letadlo, včera o tom hovořila Lenka Procházková, a že měl utéci a tak dále, ale to by přeci se nechoval v Sovětském svazu, kde uznal jejich tedy právo na to, aby tady ovládali politiku podle Jalty, a jeho postoj k Benešovi a ke Gottwaldovi. Takže a navíc byl jako ministr zahraničích často na mezinárodních cestách, tak proč by se pokoušel utéci nějakým letadlem, které mohlo být kdykoliv sestřeleno. Navíc v té době mělo československé letectvo i Spitfire, a to byly vynikající stíhačky, takže nějaký sportovní letadlo by nemělo šanci utíct. Tak a teď tady. Podle komorníka a dalšího personálu a stráží se pohybovalo několik osob, které prošly do střeženého objektu zcela nepozorovaně. Jan Papánek řekl v Radě bezpečnosti Spojených národů 22. března 1948, že ve svých posledních dnech si Jan Masaryk nemohl ani hnout bez dvou zvláštních stráží, které mu byly po puči přiděleni. Takže jenom takovej malej dodatek. Ještě na protest proti jednání komunistů se ještě týžden, tedy ve smrti Jana Masaryka 10. března 1948, vzdala svého poslaneckého mandátu doktorka Milada Horáková, to je taky zajímavá postava. Takže podíváme se na poslední vyšetřování, a to poslední vyšetřování 2003 to bylo, 2001 až 2003. Tak, uzavřu, protože budu muset končit. Znalec z oboru soudního lékařství, doktor Alexander Pirin, znovu posuzoval znaky násilí na základě pitevního protokolu z roku 1948 a uvedl, že oděrky na přední straně břicha v okolí pupku mohly vzniknout jak aktivním, tak pasivním pohybem přední části těla o okraj okna. Dále konstatoval, že skok z výšky pozadu je u sebevrahu nezvyklý a téměř vyloučený. Náhodný pás výšky pozadu se sice může vyskytnout, ale je příznačný spíše pro pracovní úrazy nebo případ nešťastné náhody. Vysunutí 90-kilového muže z okna bez znaků rásily na kůži by bylo možné pouze za stavu sníženého vědomí, a například způsobeného například dušením nebo chemickými látkami. Znaky dušení se tam objevily. Takže poslední vyšetřování v letech 2001-2003 bylo uzavřeno jako vražda s pachatelem neznámým. A já ještě znova musím dodat, že osobně jsem přesvědčen, že, a nakonec to nedávno tady uveřejnili někde, že za smrti Jana Masaryka budou západní tajné služby, protože Jan Masaryk byl pro ně symbolem prozápadní orientace Masarykovské rodiny nebo Masarykovy rodiny, a Jan Masaryk se tomu v podstatě vzpříčil a uznal pro sovětskou orientaci československé vlády a československého státu a hodlal dál v této prosovětské vládě pracovat. A to se nikdy neodpouštělo. Takže já se s vámi zatím, vážení přátelé, loučím a teď si počkáme na Tomia Okamuru, pustíme si zase nějakou tu písničku a jakmile Tomio Okamura přijede, tak, protože většinou to má tak nabité, že přijíždí těsně po 8, uvidíme, ale my si do té doby pustíme nějaké písničky. A protože jsem nedohrál nádhernou písničku od sourozenců Hany a Petra Urlichovy Javory, tak si ji pustíme ještě jednou a potom i další. Takže do příjezdu Tomia Okamury nějaká hudba.